Teď zase takhle. Čauky. Ono prší. To je neuvěřitelný. Já tancuju. No. Teď méďa. Teď budu mít chlapa. Jsem krásný. Oh my god. Jsem pirát z Karibiku. Teď jedu na letišti. Teď tě sejmu. Teď jdu tancovat. Hezky. Já jsem Leontýna Krejčí. Ňa. Já jsem Cezar. Slyšíte, já jsem Cezar. Dobiju všechno. I malý dítě. Teď tady. Teď traktor udělá nám jára. Z černobílá tráva. Járo, ty to neumíš. Teď budu mít všich jak debil. Já jsem elf. You shall. Černo. A teď se objevím. Teď budu mít ruku. Jak čurno. Teď se něco stane. To fuj. To je stonožka. Bitka.